Bye. Kluci, já si nevzal čepici přesušit, to je hrůza. Ty jsi šembera, ten nemůže ani mluvit, jak je zmrzlej, no sedni si oku. No, to se ti tady u nás bude hodit. No, jo. Když znáš Puškina. No, prima. Tak pojedem. Přijela ti první pomoc. Tak v těchto ubikacích budete bydlet. Do města Nižněvartovská je 90 kilometrů. Počkejte tu v autobuse, já zatím zkontroluju, jak to máte s ubytováním. Ale vždyť je tu teplo. Tak, no jo.